No, máte za sebou výhru nad Německem 7-2, vypadá to jednoznačně, ale jaký to byl zápas? Tak musím říct, že první třetina nebyla úplně podle našich představ. Hráli jsme tak, trošku jsme si mysleli, že to půjde samo, no, ale pak po první třetině jsme si k tomu něco řekli a pak už to začalo mít, co jsme chtěli. Dodržovali jsme systém a nějak to vypadalo. Co jste zlepšili v těch dalších třetinách tedy? Já myslím, že jsme začali napadat víc, protože dostávali jsme pak puky z toho a nestráceli jsme moc puky, samozřejmě ve třetí třetině, jak se to zase jsme trochu polevili, zase tam byly jako chyby, ale myslím si, že jsme to zvládli dobře. Je možné, že v té první třetině vás třeba ukolebal ten rychlý gol? No, je to možný, dali jsme hnedka gola, myslím 30. sekunda nebo něco takového a trošku jsme přestali hrát, no. Jak to tam vlastně vypadalo, ten první gol, protože původně byl připsán Dominikovi Badinkovi, ale vy jste to teda asi tečoval? Jo, já jsem nějak se tam napadal, nějak tam vypadl puk, nějak jsem pak tam přejel brankoviště nebo něco, Dominik to tam nahodil a já jsem to tam tečoval. Co říct v té druhé třetině, protože tam to z vaší strany byla docela show? No, jo, tak tam si to sedlo všechno, měli jsme tam něco sehraného. Samozřejmě jsem tam dostal do jízdy od Dvořky a potom od Dominika Petra, takže jsem tam byl v plné jízdě a zakončil jsem to a padlo to tam. To tyhle zakončení natrénované, nebo to bylo spontánní vždycky, ten backhand třeba? No, tak ten backhand zrovna ten zkouším, jako to už jsem stál nějaký gol z toho dál, takže jako věřil jsem si na to, jak jsem to udělal. Zítra máte den volno, jak ho strávíte? No, uvidíme ještě, no, s klukama, já se nějak domluvíme, někam asi budeme jako tým, někam zajdeme a zrelaxujeme a pak tým Amerika, no, to bude asi nejdůležitější zápas o boj medaile. Co od těch Američanů očekáváte? No, tak jsou šikovní, no, tak mají tam tým, jaký mají, já myslím, že jako bude to furt stejný, musíme hrát náš jako hokej, systém, co máme, dodržovat to a nedělat zbytečné chyby, protože Amerika to potrestá a uvidíme, jak to bude. Sledovali jste dneska ten výsledek, protože kdyby Finové vlastně prohráli, tak byste měli to semifinále jisté. Jo, sledovali jsme se, dívali, myslím, do druhé třetiny, pak jsme přijeli sem. A musím říct, že Finové odehráli dobrý zápas, jakože po taktické stránce celou dobu to drželi a vyhráli tak. Sledujete takhle vůbec ty ostatní zápasy? Ne, tak jako bych řekl pravdu, tak ne, to spíš hrajeme s klukama PlayStation nebo něco takového, ale teďka jsme se podívali, protože to je soupeř z naší skupiny a zajímalo nás to, tak jsme se podívali.